Do divadla Minor teď mohou s rodiči zajít opravdu ti nejmenší. Pro děti od dvou let tam totiž nastudovali známou pohádku o veliké řepě, kterou jen tak někdo nevytáhne. Z hercí je neskoušel režisér Jiří Jelínek. Hrajou to tři herci, ale, ale to představení, my když dáme jakýkoliv představení, tak, tak vlastně chceme, aby to byl takový jako kompilát výtvarná herectví, hudby, takže je tam živá hudba, autorská hudba a je to tak je to autorsky pojatý představení. Protože je představení určeno těm nejmenším, museli s tím tvůrci také během zkoušení počítat. Zkušený divadelník tak ví, čemu se raději vyhnout. A když děláte pro dvouletý, tak je jasný, že tam třeba nesmí být tma. Jo, nesmí se tam netřeba třeba křičet, nebo nesmí být moc vlastně strašidelný a podobné věci, ale na druhou stranu to furt musí být divadlo, takže, takže to herci měli trošku těžší v tomhle ohledu, ale, ale máme třeba krásnou výtvarno od Venduly Chalánkový, který, která prostě udělala úplně krásné loutky a scénu a nákresy. A tak. Představení trvalo jen 30 minut, pak děti v duchu hry mohly pokračovat v herně. Práci Jiřího Jelínka si divadlo Minor pochvaluje právě proto, že přesně ví, jak připravit hru, aby malé diváky zaujala. Je známý tím, že dělá perfektní představení pro o, věkovou skupinu, která je jakoby spíš kolem dvou... O, pěti let, proto jsme ho pozvali, protože je v tom fakt mistr, ale zároveň jako v divadle minor se snažíme mít tam vždycky nějakou nadstavbu pro rodiče, aby to bavilo vlastně i rodiče, který dovede to dítě do divadla a to představení je vtipné, jsou tam nějaké vždycky věci, prostě nějaké odkazy pro dospělí, takže je to vlastně pro děti plus rodiče. Pohádka o veliké řepě se bude hrát zhruba dvakrát do měsíce, divadlo ale vždy nasadí hned dvě představení v jeden den.